kouká dopředu, protože ta dráha je těžší a je potřeba dávat spíš pozor, kudy se jede. V této druhé jízdě, druhé semifinálové skupiny samozřejmě budou čeští fanoušci držet palce bratrům Drymlovým. Zatím po té první jízdě to vypadá, že Aleš Dryml by teoreticky mohl postoupit, kdyby všechno dopadalo tak, jak to dopadlo v té první jízdě, ale samozřejmě se svým 5. místem v první semifinálové jízdě se nebude chtít spokojit Lukáš Dryml. Opět je to hra nervů. Lee Adams nám odjíždí ze startovního roštu, na kterém už je připraven vzorně i s 6 Jesper Jensen. Adams brnká všem na nervy a je vidět, že kluci Drymlovi také zatím ještě nestojí na čáře, vyčkávají, až přijedou všichni se Nestojí, ale Lukáš teď tuhletu jízdu má lepší postavení, je na dvojce, což je mnohem lepší. Naproti tomu Aleš je na té 5, kde teda moc starty nevedou, ale takže je možné, že si teď ty pozice prohodí, ale můžeme se překvapit, jak to bude za chvíli. Aleš už několikrát v rozjížďkách ukazoval, že i zvenku mu to šlo. On se natlačí tím levým loktem na své soupeře a dokáže je zavřít. Záleží na tom startu, který mu nyní nejšel. Se startovním číslem 1 šel suverénně do čela Lee Adams a tam nám někdo padá. Je to žlutá přilba, měl by to být Hans Andersen. Jestli mě zraky neklamou a ještě tam někdo leží a vidíme červená světla, červenou vlajku. A Pavlič taky upadl. Tato jízda je přerušená. Jurica Pavlič upadl a společně s ním upadl i Hans Andersen. Je to pád v první zatáčce. Rozhodčí by nemusel vylučovat, ale pokud by shledal nějaké zavinění, mohl by. Já si myslím, že tohleto, tím, že upadl Pavlič je vyloučen černo-venek, 6. dráha, to znamená Hans Andersen je vyloučený. Hans Andersen, který upadl první, kterého jsme si všimli. Tady sledujeme se startovním číslem 32 Lukáše Drymla, jeho detailní pohled. Je to na uvážení. A tady vidíme, že už nám padá tady Hans Andersen, to byl ten pád, o kterém jsme hovořili, který jsme viděli i na našem monitoru a nevšiml. Překvapit může i Matěj Ferián, který jede s bílým povlekem na přilbě. Vypadá to, že se tam dostane dopředu, zatím je v čele tedy právě Matěj Ferián se startovním číslem 24 a bílým povlekem na přilbě. Za ním následuje Nicky Pedersen se zeleným a Jason Kramp nám tak trošičku zaostává. Jason se propad, ten je poslední, takže myslím, že to, co zkouší, nebude úplně ono. Že by ladil převody. Určitě si zkouší něco jiného, protože teď ten motocykl se chová úplně jinak, než se choval předtím. Teď to nemá takovou razanci vystřely z té zatáčky dopředu. Nicky Pedersen se dostal už na první příčku, tedy před Matěje Feriána a potvrzuje to, že by v tom finále měl být a také, že tam bude. Ještě Scott Nichols se tam snaží přes Feriána se dostat. Asi se mu to povedlo. Ale Scott Nichols měl před Feriánem velký vlastně 3bodový náskok, takže to vypadá, že tedy by měl být tím, který s Krampem a Pedersenem postoupí do té finálové jízdy. Asi to tak dopadne. Když se nám snaží Nicky Pedersen, druhý Scott Nichols a třetí příčka, že by Jason Kramp to tam stihl. Je to možný, připadalo mi, jako když by tam byl dřív. Tam to vypadalo, to si musíme počkat v tuto chvíli na oficiální výsledky, ale z toho pohledu, který my jsme mohli zaznamenat, tak to vypadalo, že Jason Kramp alespoň v tom závěru pořádně zatáhl a dostal se dopředu. Ty úvodní metry Jasona Krampa nebyly úplně nejhorší, ale pak najednou jakoby motocykl zpomalil a vyjel moc navenek, a tím pádem se asi zřejmě v tom blátě zpomalil, protože na té rovině tam je bláto vlastně i na rovině, kde se vlastně tam ten motocykl úplně zastaví. Tady je vidět, že právě ta vnitřní strana už je hodně vyježděná. Dá se říci, ne přímo na beton, protože samozřejmě beton tam není, ale je to hodně tvrdý povrch. Je to tvrdý povrch a vlastně tohle to je směs antuku a já nevím, jaké přísady, ještě se tam, to jsou různé přísady, ale když vlastně se jezdí neustále v jedné koleji, tak se tomu říká, že se to vlastně jakoby nagumuje, ta dráha úplně stvrdne a ta guma vlastně víc přilne na ten